toho nebylo. Nebylo, vždyť jsme u toho byli všichni. Nezmatkuj a nevstekej se. 30. knoflíček bydlel v sametovém Einslíku a cítil se hrozně sám. Kdybych já jí řekl, co k ní cítím a ochránil ji, mohli jsme tu teď být spolu. Koho? Přece tu mou kytinku vyhrabanou, nyní ve stavu zahrabaném. Budiš jí země lehká. Pitomče, já ji chci vyhrabat, ale nejdřív ji musím najít. Ale na pole nechoď hochu, hlídá to tam jízda jízdního trubače. Jsou to kulky z války od Sadový. Lítá jako splašený a kdo se neschová, toho trefí. Já se nikoho nebojím, pro svou lásku cokoliv. Já jdu s tebou, pomůžu ti. To jsem si mohl myslet, že ty tu nemůžeš chybět. Nechť vás provází síla. Lorenci, doprovoď je. To byl pan arcivévoda František s chotí Valerii. Ty se brali z lásky. Jo. O, díky veličenstvo. Hurá do pole. Kam jste si to navířili? Utíkejte, utíkejte! Já vám na dobu plachy, až vás budou jiskry lítat! Ha! Utíkejte, honem! Chyťte je a do šatovy s nimi! Ruce pryč, ty mizero. Oni kousnu. Skapně, bábovko! Čelem vzad a zpátky na stráž, holoto! Jau, Weiss. Jau! Musíme se odsud dostat. A co mříš? V klidu, nechte to na mě. Wow. Cesta je volná, lezeme. Lorenz se ztratil, ale my jsme zachráněni. Neutíkej tak rychle, Trumbero. Nech ho, něco našel. Takhle na nějakou starou vykopávku. Knoflíku, vy jste mě našli. Já viděla, že se pro mě vrátíš. O, kytičko má milovaná, nemohl jsem bez tebe žít. Tak, teď vás mám a všechny vás postřelám. Připravte se na smrt. A když bylo úplně nejhůř a váhy štěstin se odklonily od jejich spásy, rozhodl jsem se já situaci zachránit. A máš to, parchante. Knoflíku utržený. Berete si zde přítomnou květinku vyhrabanou. Ano. Ano. Prohlašujeme vás za muže a ženu. Jo.